se píše nová kapitola Polotěžká váha, ve které jsem zatím neporažený a mám v plánu to tak nechat. Einfach zu zeigen, dass ich einer der besten Halbschwergewichte in Europa bin. Hlavním zápasem turnaje Octagon 28 bude očekávaná bitva dvou polotěžkých vah. Do hry se vůbec poprvé totiž dostává titul šampiona této divize. Viktor Pešta versus Stefan T800 Puc. Stefanova hlavní slabina je to, že si až moc věří. Budu tvrdě po ukončení od samotného začátku. Nyní je však Pešta zpátky. Má na svém kontě dvě vítězství v řadě. Bude hodně překvapený, až do té klece se mnou vleze. A ukázat všem, že v Octagonu jsem ten nejlepší. Konec, konec. Nielen, že sa môže stať šampiónom Octagonu, ale takisto získať najväčší skalp vo svojej kariére. Jako vyzývatel přijíždí dlouhodobě nejlepší německý bojovník, který má na svém kontě 12 titulů šampionů různých organizací. Mein Ziel ist es natürlich der bestmögliche Athlet und Kämpfer zu werden, der ich werden kann. Světová 51 je skutečně bojovník světového formátu. The 800 Society is the mentality, the attitude, the heart. And he goes for the win, he goes for destruction. Je länger der Kampf geht, desto besser ist es für mich. Prichádza, by rozkopol dvere do poloťažkej váhy Octagonu. Jak je zvyklý být taktický, tomu mu určitě nedám prostor. Die nächste Vision in meinem Kopf ist mein nächstes Ziel und darum geht es. Toto je možná nejkvalitnější duel všech dob, který jsme kdy na české či slovenské půdě viděli. Já chci ten titul a nic jiného mě nezajímá. Ako prvý do titulového zápasu zástupuje za Fit for You Stefan Puc, ktorý má za sebou rekordný počet titulových zápasov a jednoznačne si verí aj na tento proti Viktorovi Peštovi. Stretol sa s veľmi kvalitnými supermi. Porazil aj superov, ktorí dokázali podať Viktora Peštu a čo je hlavný rozdiel medzi ním a Viktorom je hlavne ten, že on dokázal v tých titulových zápasoch uspieť, kdežto Viktor na to ešte stále čaká a to môže byť veľmi dôležitý faktor v tomto zápase. Decision. Drží si sériu 5 víťazstiev v rade. Takže má v hlave všetky predpoklady na to, aby v dnešnom zápase uspel a pripísal si ďalší titul do svojej zbierky, ale samozrejme Viktor Pešta bude robiť všetko preto, aby mu to prekazil a my sa môžeme tešiť na skvelý titulový zápas, ktorý by mal byť skvelý vyvrcholením tohto večera. Pešta se věnuje těm fanouškům, kteří mu chtějí podat ruku. Když vyhrál v Octagonu poprvé, skočil si na to břevno s Mikem Kylem.
užil si na štvanici přízeň fanoušků. Už jsem o tom mluvil dnes, poprvé vlastně ukončil to opouštění svého rodného pražského gymu. Je tady bez Dana Bárty. S Mamutem Paluskou samozřejmě pořád, to je celoživotní kamarádství, ale víc kamarádství možná než trenérství už dnes. A s dvěmi muži ze skvadry Henryho Hufta ze Stanfordu. Ono podle mě je občas prostě potřeba, když člověk cítí, že ta příprava nebo to prostředí, kde vlastně zápasy, mu nesedí a že se zápasově neposouvá, tak je podle mě potřeba udělat ten důležitý krok a prostě změnit prostředí a klidně i gym a trénovat tyto. Další věc, která je tam logická, když se Viktor dlouhodobo připravuje na Floridě, bylo by asi dost logické, kdyby si těch trénerů, kteří ho celý čas připravují a vidí, kde má nedostatky, kde má je dobré, že nezobral so sebou do rohu, čiže bylo by to kontraproduktivní pro něho samého. Ve stejném žimu se připravil Lobby Lovrel, který dnes v noci bude bojovat s Nickem Diazem v odvetě. Takže dvě velká vítězství může Stanford získat. Pojďme na to. Ten hlavní moment celého večera, který se tak zatím skvěle vydařil, je tady. Takže Viktor Pešta v oktagóne nastupuje na svoju druhou titulovou šancu. Prvé v ťažkej váhe neúspela dnes. Je favoritom na T-sporte, ale super, extrémne ťažký a uvidíme, ktorý z týchto dvoch bude na záver mať zvihnutú ruku a stane sa historicky prvým šampiónom po ťažkej váhy organizácie Octagon. Dámy a pánové, toto je hlavní zápas celého večera. Čeká nás pět kol po pěti minutách o titul vůbec prvního šampiona polotěžké váhy organizace Octagon MMA. Na bodech budou tento titulový zápas rozhodovat rozhodčí Richter z Německa, Werner z Německa, rozhodčí Přibyl z České republiky. Vaším rozhodčím v Octagonu je Pavel Touš. A nyní moment, na který jsme společně tady v O2 Univerzu a vy doma u obrazovek tak dlouho čekali. A proto všichni společně jedeme! Bomby! Pětkrát pět minut polotěžké váhy. Pojďme se představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 34 let. 196 cm, 92,8 kg na váze. MMA Spirit Frankfurt pod trenéry Mohamedem Ovalim, Sašou Balagim a Nilsem Schlaglem. Má na svém kontě 24 zápasů, 20 vítězství, 15 ukončení a pouze 4 porážky. Majitel 16 titulů dnes večer v rámci Nerudu a poháru za Fit for You a také v modrém rohu za Německo Stefan T-800 Pits! Červený roh, 31 let, 193 cm, 92,9 kg. Stanford MMA, po trenéry Gregem Johnsonem, Jasonem Stroutem a Jiřím Paliskou. 23 zápasů, 17 vítězství, 13 ukončení před limitem a 6 porážek za activepronet.cz v rámci Nerudova poháru. Jednička polotěžké váhy v červeném rohu za Česko v titulové bitvě Viktor Pešta!
No, tak pojďme na to. To se nám hlavní zápas o titul v poloťažké váhe. Musím říct, že Stefan měl zase na tom stardownu ten nepřítomný prostě pohled skrz tebe, skrz Viktora, jeho velké modré oči, které jsou tak trochu šílené v tom pohledu, musím říct. A pozor, Viktor rozjíždí boxing. A bavili jsme, že by to mohlo být hodně okopání. A docela to oba dva vzali zase. Mimochodem to tejpování na nohou Stefana bylo schváleno oběma, nebo všemi rozhodčími a schvaloval to i roh Viktora Pešty. Spoustu calf kicků ze strany Viktora, překvapivě, čekal jsem to spíš z druhé strany. A znovu. Celkem šlapou. To by mohla být cesta pro Viktora. Takhle jsme jej snad neviděli tolikrát kopnout za celou kariéru. Tak on 30 nás čeká 30.12. A Viktor. Půjč je otevřený. Přesně tak, na tom levém oku. Tak Viktor tam z opár těch kombinací pěkně trafil hned do důvodu. Chtěl jsem říct Bůh, jestli nám Viktor nebude mít už dalšího soupeře jako šampion. Dobrá zadní. Stefan se zatím vůbec nedostal do zápasu. Nedokáže ještě sáhnout na Viktora. Ten boxuje jak Muhammad Ali v nejlepších letech. Viktor zatím jde hodně precizní výkon. Krásný check toho low kicku. Lepších úvodních 2,5 minuty si Viktor snad nemohl přát. Rozkopává tu přední nohu a jeho ruce nacházejí cíl. Ale samozřejmě nic není hotovo. Další vynikající check toho low kicku. To je vždycky hodně nebezpečný pro toho, kdo to kope, že riskuje zranění. Ještě sidestep s pravou, která kdyby dopadla, tak je konec zápasu. Kontroloval jsem tu váhu, oba dva byly lehce nad 100 kg, někde kolem 102 včera. A to je večerní váhy, váze pro diváky. Další dobrá přední Viktora. Nebezpečný loket od Viktora. Viktor tam hezky zkouší ty lokty, vždycky, když se dostanou na kratší vzdálenost. Pic má pravou nahoře, levou dole. Pak se špatně čte samozřejmě, jak je daleko a Viktor mu pořád ohlodává tu levou nohu. Teď se Pic konečně také trefil při tom svém low kicku, ale už ubral na té intenzitě, nechtěl potkat tu holeň. Což se popravdě vůbec nedivím. Pozor, to zadní dobrá Pice. A zvedá, který se prošel po bradě Viktora. No a ještě minutka do konce toho kola, které se mně osobně zdá nekonečné. Ale teď i další dva kalfky za sebou dal Pic. Karta se otočila v posledních vteřinách. Přeci jen se Pic dostal trošku do hry. Tohle bylo možná až příliš, ale naštěstí pro německou stranu z toho nebylo nic zlého. A další. Teď i na Viktorovi vidět, že mu to nesedí. Tak oba dva si připravili pro toho druhého naprosto stejný plán. Zdá se mi, že ta strategie je prostě přes kopíra. Jak kdyby prostě chtěli zápasit sami proti sobě. Někdo jim přesně rozdal stejný part. Popisovalo se. V prvé polovičke kola to věc fungovalo Viktorovi. Potom prezal iniciativu Pic, ale teraz pěkný zvedák od Peštu. Nejlepších boxerských 5 minut Viktora, teď ještě tvrdý zvedák. A možná rozhodující v rámci toho prvního kola. Ale bude rozhodovat první kolo v tomhle zápase.
To se jen tak nedovím. Na to ještě je hodně dlouhá doba. Všem ta kvalita toho, co oba předvádějí, neuvěřitelná. Tohle je prostě... To jsme chtěli vidět. No, to jsme chtěli vidět. Jako já jsem hodně překvapený z Viktorova boxu, protože většinou ho znám jako člověka, který tam hodí jednu nějakou kombinaci, chce jít pro takedown, ale teď krásně kombinuje. A je vidět, že udělal velký progres. Dá se, že tomu konečně uvěřil, tomu, co mu říká Henry Hoof, tajho trenéři. Pojďme si poslechnout jeho moc jsme toho neslyšeli, bohužel. Tak alespoň tady zpomalené záběry. Krásně ta levá, vlastně přesně trefená tyhle ty. A to musíš mít taky oko, abys to nádherně vytočil, čekoval ty kopy. Tohle už je závěr kola, kdy přišel ještě ten zvedák. No, nevím. Možná někdo ví, čí to kolo bylo, já bych se k tomu jadřat nechtěl. Spíš by ho dal Viktorovi. Já bych se ho dal určitě Viktorovi, mal tam viac úderov, presnějších, signifikantných a... I ten damage. A i ten damage a bol aj taký aktivní z klinča, odchádzal vždy s úderom. Já myslím, že u mňa kolo určitě pre Viktora. Rozsýpaný led v rohu Viktora. A teď oba stojí, koukají na sebe, mluvili tam docela na sebe. Je tam pořád ještě kousky ledu. Viktorův roh to úplně nezvládnu. V rámci... vlastně té přestávky. Rozbil jsem jim pitlík s ledem. Takže neumyslně natáhnutá pauza mezi prvním a druhým kolem. Alespoň si Pešta s Picem mohli popovídat a... německý terminátor otvírá tvrdým low kickem opět. Krásně odmítnutý pokus o takedown. Hodně hezky ubráněný. Víctor tam měl dobře nastoupeno a Stefan to neuvěřitelně odmítl. Ivan Buchinger dneska ve studiu odpoledne říkal, on je jako já, je to diesel, prostě nesmíš ho nechat rozjet, protože pak už ho nezastavíš. Stefan si hezky drží teďka ten střed, snaží se určovat tempo toho zápasu. Teďka dobrý levý hák od Viktora. Tak ale teď tých klinčů ani jeden nedokázal nějak presadit výrazně to svoje, dobe asi to v pohodě ubránili. Lepiť možno po prvom kole zvolil túto taktiku, pretože dosť inkasoval v tom postoji. Tady hezký přetočení od Viktora. Má tam hezky spojený ruce pod jeho zárama. To by měl se zkoušet. Vzít si háček těma nohama, aby si pomohl, aby to všechno netahal jenom rukama, protože to stojí hrozně moc energie. Ale věc se to otočil. No, tohle je ta tvrdá práce, která teď možná se zdá nepodstatná, ale naopak. Tady se ždímou síly a tady se možná rozhoduje to, kdo pak v pátém kole bude schopný zvednout ruku a dát dobrý úder. Jak říkal včera Viktor, dát mu pěstí do obliče. To splnil, pěstí do obliče už terminátor rozhodně dostal. Ta hezká kombinace od Viktora z ústupu. Hodí mu ty ruce pořád hezky. Dobře ty zvedáky nadrilované. Ale ta noha možná Viktora začíná trápit. A Pic jakoby na to sázel. Hmm.
Dá se mi, že lehoučce převzal iniciativu Terminátor. Mám z toho podobný pocit. Dá se vždycky kombinaci, snaží se tam dávat ten calf kick, svázat si to a teďka boduje prostě. A ide si to, ako to spomínal Ivan Buchinger, že je to taký dieselový motor, ktorý pôjde stále v konštantnom tempe, bude pracovať na Viktorovi. Má obrovskú skúsenosť z tých titulových zápasov aj z 5x5 minút, čo Viktor sa tam nikdy nepozrel, takže toto môžu byť rozhodujúce faktory, keď sa dostaneme do 4. 5. kola. Je to tak, Viktor nikdy nebol ani ve 4. Rybak musí pro ty zápasníky být hrozně těžký, když nemají ty zkušenosti si dobře rozložit ty síly, protože 25 minut je hodně dlouhá doba. To je hodně dlouhá doba, když nic neděláš. Nedej bože, když se po tobě válí 100-kilovej terminátor. 100-kilovej terminátor, který je opravdu znalý svého řemesla. Podívejte, jak na Viktora tlačí, nikam nespěchá, ví, že to kolo je v pohodě jeho. Tohle je to, o čem kluci mluví, to jsou ty zkušenosti. A hlavně ví, že Viktorovi tímto zataví tě ruky, ano, které byly tak nebezpečné v tom prvom kole. Je na to dost zkusený, protože Viktor mu tam stále musí pchat underhooky, otláčat tě ruky a to prostě ty ruky naozaj zatuhnu a už to nelétá tak, jako to létalo na začátku. Spojíme na pukače, jak říkal, hele, ten Kertész mě tam tak vytavil, nohy mi úplně stvrdly, nemohl jsem vlastně přesně po tomhle způsobu boje vůbec předvést to, co, to, v čem jsem dobrý, v čem byl můj plán. A tady půl zdrží Viktora jak dlouho? 2 minuty? Tak, zhruba tak a hezky si tam boduje. Nemusí toho tam dát hodně, stačí si to jenom trochu kontrolovat, aby to rozhodčí neroztrhnul a vyhrává kolo. Jednoznačně. Nakonec to Pál to už přeci jenom trhá, 20 vteřin před koncem. Ještě nepříjemná zadní a už jde vidět, jak Viktor vlastně měl potíže zvednout ty ruce. Vůbec nepřemýšlel nad tím, že by dal ten úder. Teď čeká v podstatě na konec druhého kola a je minimálně srovnáno samozřejmě. 1-1. No a hlavně z Pita mám pocit, že se akurát zahrál do také prevádzkové teploty, protože aj keď ich rozhodca oddělil, okamžitě išiel, zase ponoril se pod úder, natlačil Viktor na to pletivo a přesně ví, co chce robiť. Zkusíme si poseknout druhý. Okay. Just get the finger of the punch. Let's take him down. All right. Let's start scoring some points. Take his feet with you. If he's on the cage, put his ass on the cage. Yeah. He kicks. I plow right through him. All right. You can't give him room. You want to circle to your right. That's gonna stay away from that leg too. No big punches. Just little shots. Okay. Drink the water. Get a little bit more energy. Let me see your feet move a little bit more. Amen. Jestli se nepletu, padaly tam slova jako you must take him down, put his ass on the fence a no big punch, just little punches. To znamená, musíš ho prostě dostat na zem, žádný velký údery, spíš ho tak očukávit, natlač si ho na pletivo a tam si ho zpracuj. Takže plán B, vrať se do svého starého Viktora. Tak, slyšel jsem to dost podobně a jsem teda zvědavý, jestli to tak bude. Čiže zkrátky mu poradili, aby robil to, co robil Putu v podstatě celé druhé kolo. 1,75 teď na Stefana, který je favoritem momentálně u sáskařů a znovu ten calf kick. Ta noha z našeho pohledu, nevím, jak je to na kameře, ale ta vnější strana levé nohy Viktora, podívej, jak ji propíná. Když na ní došlápne, jak se mu propne a teprve pak se vrátí do toho pokrčení a to je to zlé znamení. Já myslím, kdykoliv může stát, že ten sval prostě vypne a to právě způsobuje to propínání, no. Je to nekontrolované už. A jsme teprve na začátku třetího kola. No ale teraz vyzerá, že Stefan Puc bude zkoušet si zatížit co nejvíc Viktora. Stefan měl i jednoho stejného soupeře, Marcina Tiboru, který Viktora vypnul UFC high-kickem. Stefany dokázal utrápit v titulové bitvě v M1 rok předtím. Stefan mimo jiné porazili Němkova, který porazil třeba Attilu. Nepříjemná pravá, ale Viktor tam se vrátil dobře se zvedákem. A teď Viktor. Tohle je jeho moment. Kapec by se měl snažit dostat zpátky ke kleci. No, lehce tam zaváhal, myslel si, že to kontroluje, ale Viktor mu sebral nejprve nohu a pak velmi rychle ruku a přelezl si fantasticky do toho, o čem jsme mluvili v průběhu večera. Tohle je jeho bába pod kořeny. Ale pozor, Stefan má sílu.
Hezky se z toho vytočil. Přesně věděl, co dělat. Je vidět, že to má prostě připravený, že ví, jak v těch pozicích má pracovat. A Viktor zase bude se snažit držet si soupeře na zemi, slašovat si tu hlavu rukou a rozjíždět ground and pound. Otázka je, jak moc má velkou energii na to, aby tam poslal nějaký tvrdší údery. Neměl by dát určitě velký množství, spíš kontrolovat pozici, pak jeden tvrdý úder a zase kontrolovat. Teďka Puc si tam připravuje triangle. U těchto velkých chlapů tohle vidíme málo kdy, že se tam šáhnou. Podívej, pokus jak... omoplatu. Ne, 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 ne. Tam byl, skôr si myslím, pokus dát tu hole na ohryzok a stiahnuť tu hlavu a tam je veľmi nepríjemné škrtenie, ale Viktor to prečítal a... Každopádne Puc má teraz oveľa väčšie skúsenosti z toho, že aj teoreticky, keď toto kolo prehrá na chrbáte a Viktora vytaví, vie, že 4. 5. kolo stále môže ísť na jeho stranu. Hlavne je to kolo, v ktorom sa on už viackrát utvinul a Viktor tam bude mať premiéru. Tak ide to souboj síly, ktorý Viktor vyhráva. Jo. Byl hezký počáteční dogfight. To je skvělá práce od Viktora, který se snaží chytat ten wrist control, kdy vlastně stahává vždycky jednu ruku. Tam je untriangle. Ano, ano, ano. A to tady Viktorovi prejsť, to se mu darí. Ten vypadá velice nadějně. A to se protočil dobře. Zas ten arm triangle, ne, ale hezky se protočil. Velmi dobrá defense od Puce. Se bude snažit stahávat tu Viktorovu ruku. Viktor by se měl pokusit si pozici zase stáhnout si Puce pod sebe, kontrolovat si ho a jeden, dva tvrdý údery a zase kontrolu. Taka lehký údery ramenem, kdy vlastně Viktor je teďka Halfgard, je tvrdý lotec pravý. No, sám som veľmi zvedavý do 4. kola, ako nastúpia, kto bude mať koľko fyzických síl, lebo pre obidve strany je to veľmi fyzicky náročné. Jak říkáš, Viktor sice je na Stefanovi, to kolo je jednoznačne jeho, 50 vteřin před koncem. Ale zdá se mi, že mu to žere v obrovské množství sil, skoro bych řekl větší než německému bojovníkovi. Ještě je spousta času do konce. Ej, to Viktor musí dobře rozkládat tu energii. Puc naopak se ho jenom stahuje, podrží si tu pozici. Viktor tam trefil nakonec ten loket, trošku otevřel kořen nosu a teče hodně krve Stefanovi do obličeje. On se zase zkouší dostat pod bradu Viktora. Vidíte, jak najednou ta krvavá čelenka přes oči mu zakryla úplně vidění, ale znovu. Zkušeně si to podržel, teď slyší 10 vteřin, už to vydrží, jenom tam bude přidávat takovéhle... Kladívka. Kladívka, přesně tak. Škoda rány, která padne vedle. Ještě lokýtek. No, 2-1 pro Peštu. Souhlasím. Vidíme to zranění je na nose, ten cut, tak ten loket tedy napáchal škody. No, keď porovnáme damage obok, tak Viktor vyzerá, že ani v tom zápase nie je. Krásnej takedown. Just touch his face and then the takedown's gonna be there, alright? Návrat, to je přes díce takedown machine. Hey buddy, how you feeling? You have fun? Fired up? Škoda, že se Viktorovi z téhle pozice nepodařilo si vzít záda čistě. Doktor se tam dívá ještě na Stefana Puce. Ještě povolán Katman.
aby to zatáhnul vazelinou. A je konec. Wow. Tak to nejhorší možné, co se mohlo stát. Doktor v tuhle chvíli zastavil zápas a Stefan Pitz prohrává na zranění. Tak to je pro nás, pro všechny samozřejmě zklamání, ale tohle patří prostě k tomu způsobu boje a Viktor Pešta je šampionem. Bez zesporu, prostě takhle to v MMA chodí. Mně samotnému se to stalo taky, takže prostě je to tak. Minimálně můžeme skonstatovat, že po troch kolách by aj tak Viktor Rabody vyhrál, protože prvé a třetí kolo išlo určitě na jeho stranu a ta damage je tiež evidentná, čiže já si myslím, že je to absolutně v poriadku, aj keď je to samozřejmě smolné ukončení, no. Je to vždycky ukončení, které ty zápasníci prostě nechtějí, ale doktor asi k tomu bude mít důvody, proč tohle to ukončil a přes jeho rozhodnutí se nedá nic dělat. No, ten gun je tam celkom široký, je přes celý nos, je na takom mieste, že to steká do tých očí. Zrejme tam išlo o to, že to krvácanie sa nedalo zastaviť nejakým spôsobom. Tak dámy a pánové, než se borci připraví, tak jenom než si začnete případně pískat, doktor zastavil tenhle ten zápas, protože ten nos je prasknutý až na kost a ta kost jde vidět. A nade všechno prostě je potřeba chránit zdraví borců, takže jakýkoliv pískat je zbytečný. Naopak potlesk pro Bamu, že za skvělý zápas až do konce toho třetího kola. Fighters in the middle. Známe tedy výsledek. Doktor ukončil zápas po třetím kole a vítězem a prvním šampionem polotěžké váhy oktagonu se stává Viktor Pešta! Gratulace, Viktore. První, věřím, že opravdu velký titul. Ty jsi o tom mluvil jako o největším zápase kariéry. Já řeknu, že také konečně to velké vítězství, které si tak naháněl 31 let. Přesně tak, tohle je určitě nejcennější výhra, největší vítězství mojí kariéry. A myslím si, že ten zápas jste promovali jako souboj evropské špičky, tak doufám, že to dostálo tomu hypu a že se vám to líbilo. Byl to fantastický zápas. První kolo jsme si říkali, že opravdu tohle je verze 2021, Viktor Pešta, že si uvěřil tomu, co ti říká Henry Hoof, tvoji trenéři, a že si byl Viktor Muhammad Pešta, nebo Viktor Ali Pešta, že ten boxing byl neuvěřitelný. Byl jsi sám překvapený, jak ti ty ruce fantasticky šly? Tak já to už samozřejmě dlouhodobě cítím, že zlepšuju. Cítím to v tělocvičně a jsem rád, že jsem to konečně mohl pořádně ukázat i tady v oktagonu. Zdálo se nám taky, že oba dva, jak kdyby vám rozdali stejný part, stejné noty, že jste měli úplně stejnou taktiku, hodně kopat. Co ta tvoje levá noha? Zdálo se nám, že ty calf kicky jí sebrali a že tam přestáváš cítit úplně jistě tu stabilitu. Je to pravda, no. Trošku ta noha rozhodně bolí, zítra určitě se na to vzpomenu. A bylo to znát, že v tom už druhém kole, ve třetím ozvlášť, jsem se hýbal trošku hůř, takže určitě skvělý plán od něj. Já jsem konec konců dělal to samý, protože v zápase na pět kol to je hrozně znát. A ještě k tomu samotnému ukončení, samozřejmě takhle jsem vyhrát nechtěl. Vždycky, když to zastaví jeho lékař, tak to prostě je tam prostě taková pachuť, ale na druhou stranu se svým výkonem jsem spokojený, takže prostě to vítězství beru.
Myslím, že to vítězství berou opravdu všichni, že ti ho všichni přejou, že si dokázal přesně to, co si chtěl. Jsi první šampion polotěžké váhy. Uvidíme, jak to bude dál, jestli bude Odveta nebo někdo jiný. Chceš ještě sám něco dodat? Rozhodně ještě bych chtěl poděkovat soupeři Stefanu Pucovi. Výborný zápasník. You're amazing fighter, bro. Hell of a fight. I respect you a lot. Děkujeme moc. První šampion oktagonu. Viktor Pešta. Gratulace, pane. Stefan, so what do you want to say about this? I'm very disappointed. I know it's a heavy injury, but it's not in the eye area. And in my opinion, without seeing the cut, I could easily continue. If somebody watched my career, there have been bloody fights. And, you know, this is not the result I want to leave. I would like to do a rematch because a doctor stoppage, you know, of course you won. You're a hell of a great sportsman, athlete. Thank you, Victor. But I don't think it's in his interest to win via the doctor stoppage, either to finish me or via points or maybe another result. Yeah, Victor already said in Czech that he don't like to win through the doctor stoppage and he respects you. So we will see if the next fight is going to be a rematch or what. Yes, hopefully. Let's do a rematch. I would be very grateful for it. And yes, thank you, Us. Děkujeme moc. Thank you, Stefan. It was amazing fight. Very sorry about the injury, but see you next time in Octagon. This belongs to the sport. It's a part of the sport. And yeah, thank you all for coming and watching. It was great to fight here in Prague, in Czechia. Thank you. I will come back stronger. Okay, uvidíme Teo Smičku zase zpátky. Thank you very much. Dámy a pánové, od nás je to vše. Máme nového šampiona, Viktor Pešta. Velký potlesk pro něj. Nestyďte se ještě naposledy pořádě zařvat. Ten chlapík šlape celou svoji kariéru po těch nejtěžších jménách a dneska to znovu dokázal. Octagon 28 úplně naplnil to, co jsme od něj očekávali. Jeden fantastický vítěz za druhým. Těšíme se zpátky na vás 6. listopadu. Do té doby spoustu programů na octagon.tv. Naši fanoušci pro nás znamenají vše. Děkujeme moc. Hezký zbytek večera. Vidíme se v Moonu na dlouhé na afterparty. Ahoj, tohle je Cirkus Octagon. Carlos už nebude pokračovat ve zazování. Už tohle je šampion. Je ohrožený zápas. Byla to, že si urval triceps. A místo něj nastoupí o titul prozatímního šampiona Pirát Krištofič. V momentě, kdy on bude mít ten pás přes rameno, tak já budu ten první, co si pro něj dojde. Prozatímním šampionem ve střední váze se stává Samuel Pirát Krištofič! Titul bude zpátky tam, kde má být, a to je tady v Čechách. Hodno zlatá hrybka. Já prostě nemůžu spát, když Pirát běhá s mým pásem. Jaký tvůj opasek? Že ty si o ten opasek přišel. Boom, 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 boom. Je zápas, na který se opravdu těším. Viac sa poď, aby si navážil. Ve wrestlingu ho vem klidně zpátky do školky. Klame, vymýšľa si, podvodník. Starý podvodník, starý automatár to je. Piráte, ty jsi hele strašný prase. Ale tady jsem přepočítal, kamaráde. Stavil jsem na tebou mraky. Na jeho dopadne Pirátov hněv. Já vám zaručuji, já ho tam umlátím, já ho potupím. Za to, že si takýto chrapu, tak znesvětím tvoje tělo v našem zápase. Do důchodu tě pošlu.